pátek a sobotu bude postupovat přes Vysočinu studená fronta, která přinese převážně oblačnou oblohu. V sobotu budou ojediněle slabé přehánky, nejvyšší denní teploty 8 až 12 stupňů Celsia. V neděli meteorologové předpokládají jasno až skoro jasno, nejnižší noční teploty 0 až minus 4 stupně, nejvyšší denní teploty 11 až 15 stupňů Celsia. Domov se zvláštním režimem v Břevnici má za sebou první desítky hodin přísné karantény. S provozem zařízení aktuálně pomáhají už dva dobrovolní zdravotníci. V pravidelných směnách vždy tři profesionální hasiči, tři dobrovolníci v přímé péči a nadále i pět kmenových zaměstnanců domova. Tento tým se střídá ve směnách a stará se o 20 klientů, z nichž 18 bylo pozitivně testováno na COVID-19. Průběh nemoci u klientů je zatím dobrý a nevyžaduje hospitalizaci. Průměrný věk klientů domova je vyšší než 83 let. Dopravní podnik města Jihlavy připravil v rámci nouzového stavu ve spolupráci s odborem dopravy další omezení provozu trolejbusu a autobusu MHD v Jihlavě. Vzhledem k razantnímu poklesu cestujících přejde jihlavská MHD do kombinace letního provozu trolejbusových linek a omezení na autobusových linkách se zachováním ranních a odpoledních posílených spojů do průmyslových zón. Obdobná opatření zavádějí i ostatní města nejen v rámci České republiky v reakci na rapidní pokles poptávky po cestování v MHD a ve snaze snížit ekonomické ztráty. S nedostatkem ochranných pomůcek se potýkají nejen zdravotnická zařízení, ale i pohřební služby a stomatologické laboratoře, které vyrábějí zubní náhrady. Obě tyto služby fungují nepřetržitě, ale nejsou zařazeny do prvních linií, a tedy nemají nárok na ochranné pomůcky přidělené od krajů. Vyhlašovatelé soutěže po projednání se spoluvyhlašovateli soutěže a předsedajícími krajských hodnotitelských komisí ke dni 1. dubna 2020 rozhodli o zrušení soutěže Vesnice roku 2020 z důvodu výskytu a šíření koronaviru na území České republiky i mimo něj. Rozhodnutím o zrušení soutěže byly zrušeny také veškeré akce s letošním ročníkem související, včetně motivačních seminářů. Přihlášky do soutěže a uhrazené registrační poplatky budou obcím vráceny. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.